Všem, co nejnezapomenutelnější zážitek a doufám, že tak trochu osladíte své životy. Celý svět je jedno velké divadlo a lidé jsou jen herci, že? A nebudu vás již déle zdržovat. Nyní již nastoupujte a vnímejte. O nic víc neprosím. Pokud se snad na šíře podívíte, dívte se klidně dál. Vše vyjasní se. Hezký večer. Píše, že se díky snažení vizionářů už 20 let nedošlo k žádnému kolapsu energie. No a bum, je to tady, to už 21 už neoslaví. To už toho, těch novin a politiky, protože ty máš tátu na ministerstvo, ještě neznamená, že to furt musíte tahat i do divadla. Jo, pravda, tohle je kultura, romantika, uvolni se, člověče. Jenom si dočtu tady tu pasáž o tom mírovém jednání. Jo, všechno je v pořádku, zas to zvládli. No to je mi rovina, každý přece ví, že... Po celou svou historii kapku krve neprolili! No já jim snad řeknu něco o vplyv. Hej, no tak co bude s tím večerníčkem? Šo, ale neblázni, jo, bude z toho malé, pojď sle. Co tak, chceš se se mnou brát? Ale no tak, holky, nechte se. Jo, koukejte, je boží, co, ten pocit, stát na zemi, která znamená svět. Jo, úplně to cítím, ne? Sílu, ten pocit, že můžeš říct světu úplně všechno. Jo? No, svýmu bejvolímu už jsem dlouho chtěla říct. Jo. A pak, že můžeš říct všechno. Hej, Darine, co se dohodl, pojď. Je to tu úžasný. Jo, a můžeš říct skoro všechno. Čtu si, dokud neslezete, nebo se začne hrát. Co děláš? Tak pojď nahoru, můžeš si to dočíst. Je, kdybys teď tak viděl, jaký pokrok dosáhla vize v ekonomickém sektoru. Tak dej mi to. Mírová jednání na západě, pokračuj. Já to vážně chci. Mě to cpeš. Sorry. Představení může začít.
vole, to je mazec. Ale žádný mazec, jo. Interaktivní představení. Normálně vtažení diváka do děje. Mně teda nikdo do děje vtahovat fakt nebude. To je určitě nějaký nový objev vize. Já to vždycky říkám, že... pokoj. Je to, jak říkala Aneta, prostě nás vtáhnou. Myslíš, to bude něco jako vzpomínkové reví, rozumíš? Táta ukáže popravdickou pistoli. Ne, to ne.